Milí diváci, vítám vás u 6. zřejmě posledního dílu Nahlédnutí za oponu Slezského divadla v Opavě. Možná jsou někteří z vás zklamaní tím, že vás nevítá kolega Daniel Volný, ale ti z vás, kteří pozorně sledovali minulý díl, těm je to jasné. Nepřežil to. Na moderátorský post si brousili zuby jiní, mladí, draví. Ovšem my v divadle ctíme kritérium vyváženosti, takže se konečně dostane ke slovu i solista opery. Tolik tedy na úvod. A co nás vlastně dneska čeká? To není pravda, on to dělá poprvé a hnedka natáčí v ředitelně. Nechte to kolegu na mě, to je moje práce. Nazdar, Dane, co tady děláš? Ale ty dneska fakt nevypadáš dobře. Vážně? Já jsem se trochu zdržel v maskérně, jinak dobrý. Jo, ano, ale prosím tě na 2 metry, jo? No tak si odstup. Aha. Kamera, zvuk, jedem. Dámy a pánové, dnes nás čeká velkolepé finále. Řečí na úvod už bylo dost, jdeme na to. Jak to tam je? To začíná. Mezi mnou no, a Jackem. Mezi mnou a Jackem je konec, Vincente. Já už nemůžu. On je prostě. No, Eny, já chápu, že musí být těžké s ním žít. Těžké? Jestli si z toho nevšimnul, můj manžel je psychotik. Tak to nedám, náda ne, vem si to. Co já, proč já? Já už jsem to dlouho nehrál, když jsem měl tu zlomenou nohu přece. Tak jsi to pokoušela jsem se ho opustit. Nešlo to, jsme zkrátka dost propojení způsobem, jaký si ani nedovedeš představit. O, nech modlení, skoč a pojď. Skoč a pojď a mě doprovoď. Měsíček svítí na cestu, já přišel pro svou nevěstu. Pane kolegu, jste mimo, to je umění vraždy. A jo, vlastně. Sorry, ale zkoušeli jste manželského poradce? Jack odmítá chodit na jakoukoliv terapii. Tvrdí, že umělec by si nikdy neměl nechat vysvětlovat život. Každopádně se tím netrap, protože mám skvělé řešení vašich manželských trápek. Vážně? 25. května totiž znovu otevíráme divadlo. To je jako fakt? No jasně, že no pán. Tak to je super, no je! Tak vypínej to, nebo možná se divíte, proč mám dnes na sobě kostýma vojáka z Erbenovy balady Svatební košile. Vzal jsem si ji proto, protože vás chci pozvat do království kostýmů, do divadelní garderoby. Prostory jsou zde poněkud stísněné. Co takhle divadelní přehlídka? Katarína ze 3 bratrů v nesnázích. Chvíle mi vypadá, jako by spadla z nebe. Ve skutečnosti je velmi bystrá a rychle se dokáže zorientovat v každé situaci.
Boris ze tří bratrů v nesnázích hrůzu nahání, když do dveří vchází. Ale i v jeho případě se prokáže, že svaly nejsou všechno. Policista z našeho městečka. Pomáhat a chránit. Tak na tohoto policistu se můžete jistě spolehnout. Je máj, lásky čas. A lišák Zlatohřbítek se dvoří Lišce Bystroušce. Dokonce jí donesl králíka. A kolem nich létá komár. Zamilovaní si ani nevšimnou, že jim upije decinku vzácné tekutiny. Hrabinka z 290 kilometrů, dáma z vyšší společnosti, životem protřelá a světa znalá. Ironický humor, to je její parketa. Tuhle dámu vážení jen tak něčím nepřekvapíte. Sam z našeho městečka. Na první pohled ničím výjimečný, ale bez něho by naše městečko nemělo svůj kolorit. Teta Kateřina a její synek Milouš. Této hrdince přísloví je mlčeti zlato, mluviti stříbro, nic neříká. Milouši, Milouši, co tě stále pokouší? Tak toho bych chtěl mít doma. Žermún z La Traviaty. Tento pán má špatné svědomí. Donutil nemocnou Violetu, aby opustila jeho syna. Skončí to špatně. A tady se vracíme do historie. Přichází královna zlatého věku Anglie, racionální Alžběta I. z inscenace Marie Stuartovna. Emilie Webová z našeho městečka. Křehká, něžná, zamilovaná, ideálů plná. Vstupuje do další životní etapy a časem si dvojnásob uvědomí, že jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Přijíždí, oblečená, neoblečená, obutá, neobutá, učesaná, neučesaná, ale především všem milovníkům pohádek dobře známá královna Koloběžka. A tady máme dvojici z Říše Broučků. Perunku a Kmotřičku. Paní Hraběnka z opery Figarova svatba. Je nešťastná, protože jí manžel podvádí, ale je rozhodnutá o svou lásku bojovat. Babice, babice, bez tebe by nebyla kytice. Jack z Umění vraždy. Přichází geniální malíř, milovník umění a domácí tyran. Tady to vypadá, že půjde do tuhého nebo do své relaxační vany. Líza z dámské šatny. Ovšem toto vypadá spíše jako čert z dámské šatny. Tady zase poteče krev. Paňáca zapíchne nevěrnou Kolombínu v opeře Komedianti. Balašník a kobylkář z královny Koloběžky. Na jevišti do sporu se dostali, naštěstí v zákulisí válečnou sekeru zakopali. Tak to se mi snad zdá, snad to je kapusta.
Fuj, to jsem se leknul. Další záhadná postava z pohádky o ptáku ohníváku a lišce ryšce. A v čele závěrečného defilé přijíždí černá kočka alias babička drsňačka, které přes den voní v její kuchyni buchty se zelnou náplní a v noci jí po kapsách cinkají šperky. Děkujeme vám. Kde jsi, Zdenku? Proč jsi vlastně nebyl na přehlídce? Jestli jsi nevšiml, pane kolego, tak jsem zpěvák a ne modelka. Škoda. Ale vy, milí diváci, nezoufejte. 25. května pro vás totiž konečně znovu otevíráme divadlo.